Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Slime Ranchera. Ano. Pokud jste neviděli předchozí díl, tak vám určitě doporučuji kouknout na něj, protože se v něm stalo něco velmi děsivého. Nebo možná ne. Ale to se nedozvíte, pokud se na něj nekouknete, odkaz tady bude nahoře na obrazovce a můžete se na něj kouknout jednoduše. Každopádně my budeme pokračovat tam, kde jsme přestali a... Ten nám málem utek, viděli jste to? Čau, slepičko. Tak, každopádně, jak to tady funguje? No, to asi zatím moc nevyprodukovalo, protože v podstatě jsem jenom přestal a pokračuju. Sice jiný den, ale v offscreenu jsem tady nic nedělal. Měli bychom mít tady na té farmě tyhle ty zasazený řetkvičky, takže to je super. A psali jste mi do komentářů, že jsem tam nechal tu jednu krabici, což je naprostá pravda. Máte pravdu, lidi, máte pravdu. Takže já si teďko s prázdným inventářem pro ní skočím a uvidíme, co nás tam čeká. Takže to bylo tudy, čau. Tak, a tudy, že ano. Ano. Tak, žádný ovoce, zelenina tady nejsou vyrostlý, což ale nevadí. Tak, skočíme si sem. Tady už nám hopsají normální slimáci. Plort, dobře, plort se vždycky hodí. A máme tady tu krabici. Já asi udělám to, že... No dobře, já s ní zaběhnu domů. A tam ji rozbiju. Já bych ji mohl rozbít tady, ale to když mi z toho vypadne nějaký zvířátko nebo něco, co nebudu moc unést. A já bych to rád položil a sebral tady ty plorty, ale... Nakonec, já se bojím, že by se mi to tady rozpadlo, takže já to odnesu domů a potom se proto vrátím pro ty plorty, protože drahocené plorty jsou lepší než dorty, tak a jsme doma, takže kam já s tím šlehnu tady, šlehnem s tím někam, sem do rohu, to vyšlo. Tak, pozor, peníze. Slepička, tenhle ten bubliňák. Dobře. Tak, máme tady jedno tohlesto Q-berry. Nevím, co je tohlesto, ale nic zas tak novýho jsme nedostali. Každopádně, aspoň můžeme dát tohlesto sem. Tak, tohle dáme sem a dáme mu i plort. Tu máš plort. Tak, hele. Nezlobte tady, ale jo. Tak, tady se nám to mezi tím bude sbírat, takže já se vypravím pozbírat tam ty plorty. A trošku to proskoumáme. No a mohli bychom... Jo, počkat, ale my musíme tam toho šedivýho nakrmit masem. Což je trošku problém, protože já mu nechci dávat slepičky, že ano. No. Jako ideálně bych mu žádný slepičky nechtěl dávat. Takže uvidíme, to budeme muset vymyslet, anebo zkusíme prozkoumat ještě něco dalšího, ještě nějaké zákoutí, kde jsme ještě nebyli. Třeba tady jsme byli, ale tam to je nebezpečný, jsou tam ty elektrický ambuláci. Hele, tady je plortů, ty bláho, podívejte na to. Tak, plorty, tak už. Další plort, tak výborně, další plort, skvělý, úžasný, nádherný, výborný. Tak, odtrháme tady jablíčka, tyhle ty pogofruity, tak, tady je vždycky spousta, to je úplně super. Tak, a odemkla se nám nějaký nový upgrade, pulzní vlna, mimochodem dneska bychom se mohli na nějaký ty upgradey konečně kouknout, protože jsem vám to sliboval a minimálně třeba ten jetpack, na ten se opravdu hodně těším, takže plort, hele podívejte, plort. Takže tak, a vy jste mi říkali, že se dá dokonce i vylepšovat to, kolik od té samé věci unesete v inventáři, takže třeba místo jenom 20 plortů bychom mohli unést třeba 30, 40, 50, což by bylo úplně super. Tak, ale pozor, co pak to máme tady? Tyhle ty zlý bambuláky, dobře. Chuligáni, pojďte sem. Ježišmarja, ne tak rychle. Tak, co vy tady uděláte, když tady budou... Ježiš, ale... Aha, moment.
Oni vypadá to, že na ostatní neutočí, ale na mě z nějakého důvodu... Ano. Tak. Já zkusím... Jož. Au. Hoš. Teď jsem ho vystřelil někam do kšá chuligána jedno. Dobře. Utečeme, utečeme, kdo uteče vyhraje, takže tak. No a plort. Výborně. Takže já se asi vrátím zpátky do naší základny, nebo ne základny, ale do naší farmy. A vzhledem k tomu, že mám ještě místo v inventáři, tak já se ještě tady cestou poohlédnu po nějakých plortech, popřípadně nějakém ovoci, zelenině. Ale tebe nechci, tlouštíku. No, tebe taky ne, tlouštíku. Tak, pojďte ke mně, plorty. Tak. Plorty, plorty. Oh. Co to bylo? Co to bylo? Dobře. Tak jo, buďte tady hodný. A máme 20 plortů. Paráda. Tak s tím bychom se asi mohli vrátit zpátky do naší farmy. Hele, tady jsou nějaký pogofrujty. Tyhle ty slimy nechci, takže ty já vystřílim. Tak. Mrkve, výborně, výborně, výborně. Potřebujeme spoustu tohohle všeho. Už máme 20, ok. Tak to tady takhle necháme. Jsou tam nějaký plorty, ale ty už se nám do inventáře bohužel nevejdou. Tak a někdo jste mi psal, že ten klíč, co máme, co jsme sebrali z toho růžového růžováka, takže se dá použít na otevření toho podu, co je tam někde u něj. Takže na to bychom se potom mohli taky kouknout. Tady naházíme mrkve. Tak, paráda. A máme tady hodně plortů, takže zmáčkneme tohleto a samozřejmě i tohleto. Tohle bych chtěl okrmit asi trochu častěji, co nemyslíte? Tak to takhle přepneme. A máme 173 peněz. Dobře, takže, už máme co tady dělat, ale tenhle ten slimák, já ho tady nechci, takže hušuj. Pardon, ale měj se krásně. Tak, vystřílíme tady plortist, dostaneme za ně jenom 8, ale tak, lepší než nic samozřejmě. Máme 333 peněz. Tady ty nám teď vyplortovali něco, takže to necháme se sbírat. Mezitím tady pozbíráme tohleto všechno. 12 růžových a 12 modrých. Výborně, výborně, výborně. A tady budeme mít ještě spoustu růžových. Jasně, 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 dobře. Tak ale nakrm je, už, nakrm je, tak. Čili 20 růžových. A za modrý dostaneme 16, no není to úplně špatný, ale není to taky úplně nejlepší. Tak, máme 685 peněz, což je super a můžeme si za to koupit konečně nějaké to vylepšení. Takže máme tady water tank, takže tohle to by nám přidalo nějakou zásobárnu na vodu, aby jsme ji mohli střílet asi. Předpokládám, že to se hodí potom proti těm různobarevným, proti těm zlejm těm. Pak tady máme jetpack, ten se mi hodně líbí. Dashboot, ty s těma asi budeme moct... ne, tohle to udělá, že budeme mít o polovinu menší spotřebu energie, když poběžíme, což je super. Pulzní vlna. Tahle stav odstrčí všechny slimy, co jsou okolo nás, to se potom třeba bude hodit, až tady budeme mít nějaký neúplně milý. A tady si můžeme zvýšit počet životů, počet energie a... A jasně, takže tady si můžeme koupit to vylepšení toho inventáře, jasně, kolik stojí jetpack? Stojí 350, já chci jetpack a zbylo nám 335, takže já si myslím, že by se nám mohlo povést, možná, nazbírat ještě ty peníze i na ten jetpack. Tady máme 4 plorty. Tady nějaký nový plorty, co? Bohužel ne. Tak tady očešem nějaký ovoce. Pojď. Tak ještě tady je. A vzhledem k tomu, že teďko chceme peníze, tak já bych to asi nastřílel takhle sem. Tak, doufám, že se o to podělí. Ale no tak. Šoj. Šoš. Tak, a hop. No tak snězte to někdo. Na, no, mě to nechtěj. Dobře. Tak. No tak ale, mě to fakt nechcete? Hele, někdo to sněd. Výborně.
A ještě někdo to chce, ty to chceš. Všichni to chtějí. No tak. Dobře, nasajeme tyhle sty a zkusíme to prodat. Tak. Prodáme to, prodáme to, prodáme to, tak. A už tohle to stačí, ale ještě tam přidáme ty modrý. Paráda, paráda. Tak, už. Moment, co děláte tady venku? Poligáni. Tak. A koupíme si to vylepšení toho inventáře. Tak. Výborně, ale. Tak, můžeme vyzkoušet náš jetpack. Ježišmarja. Dobře. A jasně, ono to žere energii totiž. Aha, aha. Fajn, ale tak jo, můžeme s tím aspoň něco málo udělat. Dobře. Tak, ale co ty tady? Ty mi tady jíš moje jídlo? Tak to seš... To jsi zlobič, ty jo. Vystřelím někam do kša, do dálky. Tak, ale my bychom si mohli... No, ale nemáme na to peníze vlastně. Vyrostly nám tady naše řetkvičky, což je úplně super. Plorty, plorty. Proč to střílí tak jako někam do kša. Tak, prodáme tyhle ty plorty a já bych se teďko zašel podívat někam... někam... to se mi líbí s tím jetpackem. Tak, až si vylepšíme i zásobárnu té energie, tak to samozřejmě bude trochu lépe, ale uvidíme, uvidíme. Tak, pozbíráme mrkev. Tak, plorty. Já jsem se chtěl vydat na výpravu, ale tady už jsem si zacpal dvě místa v inventáři. Je takhle na začátku, ale tak to nevadí. A sbíráme mrkve, mrkve se hodí. Plorty se taky hodí. A slimeové se zahodí, tak. A koukneme se, jestli tam byl nějaký ten pot, na který bychom mohli použít ten klíč, protože to by bylo fajn. Pogofruity tady zatím sbírat nebudu. Tak, hop. I tak, vyletíme. A tady je, tady roste Q-berry, ok, dobře, to je dobrý vědět. Ale žádný pot tady není. Tohle je super. Ale žádný pot jsem tady neviděl. Takže... Moment, a tady je... Tady je další krabice. Podívejte na to. Tak, dobře. Čili to je super, můžeme si tady odnést domů. Ježišmarja. Tak, další krabici. A co v ní bude? Nikdo netuší. Ale já si myslím, že do těch krabic se to dává vyloženě náhodně. Takže to by mohlo být fajn. A taky se zbavíme těch mrkví a plortů a půjdeme do světa s čistým štítem a čistým inventářem. Takže to bude taky super. Tak, ale nežek nám přeje, co se krabic týče, což je dobře. Takže hop. Spoustu peněz a pogofruity. Takže ale nepřeje nám, co se obsahu krabic týče. To je trošku škoda, ale tak. To je jedno. Dobře, otrháme tady náš strom. Tak pojď. Tak, hezky. Hezky otrhat, tak. Dobře. A tohle to poroste, že jo? Dobře, tak, že pogofruity naházíme sem. Ať je to hezky krmí. Ať máme hodně plortů a mrkve naházíme zase sem. O, teď jsem viděl, jak to vcuclo ty... Jsou ty plorty, což je super, takže my to vysajeme. Tak. A využijeme toho, že dneska stojí ty růžový 8, tak. Tak. Všechno to tam nastřílíme. Pará, máme 400. Což by mohlo znamenat vlastně, že bychom si mohli postavit další tenhle ten korál. A do něj bychom si mohli dát nějaký nový druh těch slimů. Tak tady nám vypadaly tyhle ty tuříny. No já je teďko sbírat nebudu a budu doufat, že tady neunikne žádný slime, aby nám to snědl. Tak a vypravíme se vyloženě někam, kde jsme ještě nebyli. Zkusíme se dostat dál a třeba i tam, kde jsou ty zlí slimové. Tak,
Tady jsou asi pogofruity, ok, jeste pogofruity, jsou zdraví. A nechte mi tam potom nějaký bobíky, plorty. Tak, ale, co my bychom mohli pěstovat? My bychom mohli pěstovat. Tak já je budu sbírat, no. Mně je to vždycky líto tady nechat ty plorty. Dobře, tady byl. No. Tak, ale, tužmarja. Dobře, tak. Půjdeme tudy, protože tudy to někam nejspíš půjde. Tak a vydáme se na průzkum. Teďko jsem zahučel někam, kde jsem ještě ne... pozor! Tady je další královna a tady je... treasure pod, který je zamčený. Ale... no my víme o těch dvou treasure podech. Ale u toho růžového nevím, kde byl, tak pokud to někdo z vás víte, tak mi to můžete dát vědět. Ale je dobře, že víme, že tady máme tuhle tu královnu, protože ty teďko můžeme přinést nějaký ovoce. Ježiš, tady jsou zlí tyhle ty bambulácí. OK, ježišmarja. Hušte. Řetvičky, OK. OK. Ojš. Ale tady se mi nelíbí. A ani nevím, popravdě. Ježišmarja, co to je tohleto? Dobře. Na to jsme použili klíč. Takže nebyl na ten treasure pod. A... tady, já to... znám to tady nebo ne? Popravdě vůbec netuším. Tady jsme se dostali někam do úplně nových sfér, nových míst. Ale jsou tu zase ti samí bambulácí tady. Rostou tady tyhle ty řetkvičky. Dobře. To je taky dobrý vědět, že tady rostou ty řetkvičky. Co je tohle? Moment, řekne nám to tohle. Tak to nám neřeklo, co tyhle ty kruhy znamenají. Ale řeklo nám to, že ten, co to psal, tak ten si taky říkal, co to asi znamená. Dobře, hele, pozor, tady máme... hoš, tady máme míč. Hop. Dobře. Dobře, máme míček. Tady rostou tyhle ty hranatý. OK. Máme plort. Nespadni do vody. Jsem to někam zahodil, dobře. Dobře, ale pozor, tady máme. A tady máme dalšího tohodle. OK. Tak pojď. Tady je to. Wow, tady je to zajímavé. Tajemné, neproskoupané, neprobádá, ne, ježišmarja. A je tu spousta pogofruitů, takže ty bychom taky mohli pozbírat. Pojď, tebe zahodíme, to tady nechceme. No a já se budu asi pomalu vracet, protože já, čestka. Já bych ji velmi rád přinesl domů, ale já vůbec netuším, kudy se jde domů. Tady je to zamčený. A tamhle, tamhle něco je. Modrý treasure pod a mrkve. OK, pozbíráme mrkve. Fajn. A vezmeme si asi tuhle tu krabici, ale já nevím, jestli se mi podaří úplně donést až domů, protože fakt netuším, kudy se tam jde. Tak moment, ale já bych si tady jasně, dá se položit, což je super. Takže to je fajn. Pozbíráme tady řetkvičky. Vezmeme si krabicu. Tak. A tady jsou nějaký kruhy, ježišmarja. Vypadá jako kamenný žebra. Běžte pryč, chuligáni. Tak, pozbíráme ještě mrkve. Mrkve se nám hodí, čím víc jídla, tím víc jídla, to je lepší. Zbytek neuneseme, ale tady máme ještě plort. A slyším špatnou hudbu. Takže to znamená, že bychom asi měli utéct. Ano, tady vidím i bobíky, tyhle ty tarový. Takže utečeme. A to bylo asi tudy, předpokládám, že ano.
Asi jo, dobře. Tady jsme to odemkli, přesně tak, ale pozor, tady je další treasure pod. Červený. A kam vede tenhle ten most, by mě zajímalo. Protože potom jsme nešli, ale ten by mohl vést zpátky někam. Kde to známe? Tady to známe, pokud se nepletu. Pokud se nepletu. Ježišmarja, jau. Tak, zahodíme tady tohleto. Tady se nám to schyluje k nepěkným věcem. Mrkev! Jsem... Hoš. Mrkve. Jděte se, mrkve. Hoš. Hoš. Ježišmarja, ale tady se to za chvilku zvrhne. A budou tady tarové. Tak. Tak, hoš. On mi to snědl. Tak, ještě něco tady... Asi už ne, takže si vezmeme naší krabicu a jdeme zpátky domů. Další unboxing nás čeká velmi brzy. Tak, co pak to máme tady? Tady máme další... No, plort jsem chtěl říct, ale teď nám ho snědl. Tak, přes tu krabici prdla jíst vidím, ale položím si ji tady a nasadu tady všechno, co můžeme. Tebe ne. Tak. A ještě toto. Hoš! Louštíci. Tak, dort. A vezmeme krabicu a jdeme. Jdeme. Cestu ještě možná nějaký plorty pozbíráme. Což by bylo fajn. Ano, máme tady nějaký plorty, máme tady spoustu plortů a to je super. A dokonce pogofruity. Paráda, paráda. Co by tady další? Nějaký plorty tady? Plorty, ne, dobře. Tak jdeme dál. Tady jsou nějaký plorty, vidíte? Už máme 22 plortů, takže to, že jsme si rozšířili inventář, se nám velmi hodilo. Tak, pozbíráme další plorty. Tak, vezmeme krabicu. A letíme domů na pizzu. Tak. Dobře, ten jetpack je fajn, ale běhání je asi rychlejší. Tak, jsme doma. A krabicu... Rozbalíme tady další unboxing. Pof. O, slepice, velká slepice a pogofrojty. Tak. Co s tou velkou slepicí? Růstro se jmenuje. A tohle je hen. OK. Kapka, kapka. Ježíš, ty děláš, ale zvuky. Dobře, ale nepřinesl jsem si nějaký nový bambuly. To nevadí. Tak, tady máme hodně plort. Hele. Koukej maza dovnitř. Tak, tady už se nám to ale začíná trochu přemnožovat. Já koukám, že asi bych se měl zbavit těch malých slimů, co... Pojďte. Tak. A... Aby se nám tady už nemnožili, protože to začíná být... A... No ale pojď sem. Nepůjdeš tam. Tak. A tohle si taky chci. No, dobře. Tady mrkve, vyházíme, vystřílíme. Tady se toho vejde docela dost, takže to je v pohodě. Tak, sebereme toto. Aktivujeme to. No, a já jsem si to myslel, že ty nám tady půjdeš na mrkve. Rockplorty. Maria, takže já tohle si to vystřelím. Tebe vezmu, pojď. Tak, vy jste mi to tady celý snědli, chuligáni. Takže tak, vystřelíme vás někam na dovolenou. A já pozbírám tyhle ty mrkve. Tak, když se nám tu válí. Nastřílíme je tady do krmiče. Aby jsme měli dobrou zásobu, už jich tady máme 50, paráda. Kam jsme dali ten modrej? Dobře, modrej. A tady už začínáme produkovat taby plorty, což je super. A to samý, tady. OK. Ale nemáme ty. Dobře. Tyhle ty se nám tady za chvilku zkazí, což by bylo špatný. Taky pozbíráme. A teďko vystřílíme pogofruity sem. No, my jsme asi mohli tady vybrat pogofruity všechny. Místo nich tam dát tyhle ty hardbeaty, protože těch máme víc. Tak, a pozbíráme tady. Tady je 24, paráda.
Tak. Tak, tohle to pozbíráme. Všechny tabiplorty, 10 tabiplortů, paráda, paráda. Tyhle ty bychom měli krmit asi trochu méně pomalu, protože se jim tady válí ty mrkve. Tak, a tady máme 10 těchhle z těch modrých. Super, tak. Pogofrujte, ale. Dobře. Prodáme, co můžeme. Kolik to stojí? 8, 16, 20, 27, jasně, OK. Takže za tyhle si dostaneme 27, za ty šedý. Paráda, za tyhle si dostaneme pořád ještě 8. A za tyhle ty modrý dostaneme 16. 865 máme, vážení přátelé, je to paráda, je to paráda. A pořád ještě jsme neprodali všechno, protože tady máme ještě dalších několik těchto z těch růžových. A tady, jo, tady máme ještě 10. Paráda. Tak. Čili jdeme prodat ještě tyhle ty růžový a naše finanční situace se začíná zlepšovat. Tak, ale my to musíme využít a začít pěstovat nějaký pořádný plorty a teda, no, nějaký pořádný plorty, ale taky slimy. Tak, k tomuhle koupíme vyšší zdi a autofeeder. Asi autofeeder. Potom si našetříme i na plort kolektor. A co si sem dáme, co si sem dáme? Já bych si sem dal. Máme tady autofeeder, máme tady autofeeder, takže já tam můžu naházet tyhle ty plorty. Teda pogofrujty. A dát to na pomalý, protože tady zatím teď nic nemáme. Tak, a mohli bychom si přinést ty. Ty světlušky bychom mohli, ale na ty nemáme tu střechu. To je trošku problém zatím, takže s tím abych ještě počkal. A koho budeme... Myslíte, že bychom zvládli sem donést nějakého toho zlýho? No, těžko říct, já se tady... Ani ten jetpack nás tam nevynese dobře. Ten má na hlavě plort. Když si představíte, ploty jsou vlastně takový exkrementy, kdybych měl na hlavě jakože exkrement, tak o, a tady můžeme nabírat vodu, paráda, paráda, a to potom, kdybychom měli tu nádrž na tu vodu, tak bychom to tam mohli uschovávat. Tak, ale pozbíráme ještě toto, čím víc jídla, tím víc jídla, a to je super. A už se nám to tady zase zvrtává, už se nám to zvrtává, to je špatný. To je špatný, dobře. Slyšíte tu hudbu? Ta nám vždycky prozradí, že se děje něco v mechu a kapradí. Tak. Ale. Tamhle jsou a já bych mohl zkusit, pojď sem. Já bych mohl zkusit vzít tebe. A doběhnout s tebou, počkat moment, ale já bych mohl napřed, bych mohl nasát tyhle ty malý, protože ty se mi vejdou do inventáře. Jsou tu mrkve, dobře, tak to sněste, chuligání. Tak, já naseju vaše plorty. No, dobře, a kam ty si mi utek, nebo uletěl. Tak pojď. A tebe já si odnesu domů. A mohli bychom začít pěstovat tyhle ty, lítací, ale já budu muset koupit tu... střechu na tu, zahrádku, protože jinak nám uletí. To asi chápete, že není úplně vhodné. Takže tak. Ty, buď tady zatím. Nikam neleď. A hlavně nelítej tady k ním, jo? Protože jestli se tam vykadíš, tak oni zmutujou a to bych vážně nechtěl, to bych ti vážně nedoporučoval. Takže já tě tady hodím sem do toho. A prodáme plorty. Ale bojím se, že nebudeme mít na tu střechu. Střecha, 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 solární shield. 425 stojí. Jaj. Dobře. V tom případě já tady na něj budu dávat pozor. A mezi tím budu doufat, že nám tady pozbíráme, nějaký plorty. Neulítej, neulítávej. Kolega, nevidím tě. Tak, co vy tady? Vy tady zlobíte? Tak pozbírej to ještě ke všemu, tak. Hezky, krásně ke mně, jasně, dobře. Takže já ti tady dám. Pogofrujte sem, do toho. Se netrefil tady. Tak. A teďko si dojdeme pro ty modrý, který máme tady na zemi.
Tohle je recept na neštěstí, tohleto. Šup, pozbírej to, pořád je tam, pořád neuletěl. Paráda, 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 pozbíráme, co máme. Tady to taky pozbíráme, já si myslím, že bychom to mohli zvládnout nazbírat. Tak. Tak, a zůstaňte v kleci, tak. Zůstaňte v kleci a nemějte řeči, tak. Samozřejmě tam jde použít jiné slovo, které se lépe rýmuje, ale to já tady používat nebudu. Každopádně máme 785. A můžeme si tak zakoupit tuhle tu střechu. Střížku, paráda, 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 takže ten už nám teďko neuletí. Každopádně mohl by uletět. Tahle střížka se dá rozbít, ale myslím si, že by to neměli moc pokoušet. Ještě si tady můžeme koupit tuhle tu skříňku, která je začne uklidňovat. Takže ona jim tady bude pouštět hudbu, takže oni nebudou tak blázniví jako tamhle si třeba. Těm bychom potom taky měli koupit hudební skříňku. Tak, a vzhledem k tomu, že tohle to, tak my bychom měli těmhle těm dát. Co oni? Ovoce, tohle to je ovoce. No, zatím tam mají ovoce, takže to je v pohodě. Postupně se z nich stanou tyhle ty velký, takže to je naprosto v pohodě. Tak. A jo, můžeme je začít množit, ale pro dnešek už to bude zase, ty jsi zase utek. Všechno, já jim tady budu muset opravdu, ale opravdu pořídit tu skříňku hrací a nebo střechu. Každopádně, jak jsem říkal, to už pro dnešek bude všechno. Já se s váma loučím a v příštím díle se zase podíváme na něco dalšího. Taky jste mi psali, ať čtu tyhle ty maily, takže se tady pročteme. Říkali jste, že se mi tady tím něco odemkne. Nic se neodemklo, alespoň pokud vím. No takže tak. Každopádně já do příště zjistím, co bychom mohli dělat. Tak a pozbírám tady plorty. Tak, fosforový plorty. A ty můžeme prodat. Neměly by tady být tři? Nahodu? Ne? Dobře. A ty můžeme prodat a prodáme je za 24, paráda. Tak, čili zase jsme vydělali spoustu peněz, získali nový slimy, zase nám nějaký utekli, takže příští díl bude v duchu zabezpečování našich ohrad. Každopádně ano, už se s váma pro... Co to bylo? Tady nějaký vystřelil, ne? Dobrá. A ještě jednou to řeknu. Já se... Teďko dopad. Já jsem věděl, že jsem tě viděl vystřelit. Ty chuligáne jeden, neutíkej pořád furt. Takže, já se s váma pro dnešek už bohužel budu muset rozloučit, tentokrát už opravdu. Mějte se krásně a těšte se na další epizody, kde máme pořád co prozkoumávat a pořád kam chodit. Dneska jsme objevili novou oblast, kam se určitě v příštím díle vypravíme. No a pořád v téhle té hře ještě nemáme ani jednu oblast odemčenou, co se dají odemknout, takže opravdu je na co se těšit. Já se s váma pro dnešek loučím, mějte se krásně a ahoj.